Dobré dopoledne. Jak bylo řečeno, já se jmenuji Vojtěch Belch a jsem z Českého vysokého učení technického v Praze, z Univerzitního centra energeticky efektivních budov s věhlásným sídlem v Buštěhradě. A dneska bych chtěl prezentovat výsledky výzkumu, který jsme během posledních 3 let dělali spolu s kolegy z našeho týmu participativního plánování a designu ve spolupráci s polským partnerem Institutem pro strukturální výzkum na téma energetické transformace bytových družstev. A abych to řekl přesně, titul projektu je Postsocialistických bytových družstev, což vím, že na mnoha místech působilo jako jistá provokace, ale nám šlo o to, abychom zachytili ty budovy, které vznikly právě v období socialismu v obou dvou zemích, a tudíž v Polsku a v Česku. No a právě ten výzkum byl zaměřený na to, a byl to možná dosud největší výzkum zaměřený na bytová družstva, jak vlastně tato část sektoru bydlení se staví k té globální výzvě, jakou je energetická transformace. Takže začali jsme tím, že jsme se snažili podívat na to, jak vlastně ten sektor družstevního bydlení v obou zemích vypadá. Měli jsme spoustu předpokladů, které se nepotvrdily. Připravili jsme databázi na základě různých dostupných administrativních dokumentů a tak dále a výsledky za chvíli budeme tady představovat. Chtěli jsme porovnat, jak vlastně na nějaký strategicko-politický úrovni se tato družstva chovají právě vůči této globální výzvě nějaké změny energetického systému v rámci bytového sektoru a chtěli jsme jaksi vyhodnotit, jak bytová družstva jsou na tu změnu připravená. Výzkum trval 3 roky, takže jsme se snažili to docela dobře vykrýt nějakýma datama. První rok jsme právě studovali literaturu a koukali jsme se do různých zdrojů typu prostě cokoliv, co je dostupno v databázích Českého statistického úřadu, databáze dotací a tak dále a tak dále. A zároveň jsme prováděli rozhovory s experty a vůbec to není jednoduchý najít experty na družstevní bydlení, protože v mnoha případech jsme přišli na rozhovor a bylo nám řečeno, no já se v tom vlastně až tolik nevyznám, ale chtěli jsme vykryt takový ty aktéry na celostátní úrovni od ministerstev přes asociace z branže až po nějaký, dejme tomu, publicisty a takhle, kteří třeba se tomuto tématu dlouhodobě věnují. A potom jsme spustili velkou výzkumnou akci, dělali jsme rozhovory jak v těch družstvech, tak jsme udělali v obou zemích 2 velká dotazníková šetření. Čísla, kolik lidí bylo zahrnuto, vidíte na slajdu. Nevidím tady teda, nebo si nevšímám nikoho známého, ale kdo jste se zapojili, tak velice děkujeme. Každý respondent je pro nás velmi důležitý. No a právě chtěli jsme jak si takhle představit nějaký přehled toho, co jsme se dozvěděli o těch družstvech versus té energetika. Takže vlastně, a my jsme tím tak jako zaměření na sociální vědy, takže spíš nás zajímají ty lidi. Takže co víme o obyvatelích bytových domů, co tyto znalosti nám dávají za popudy, pokud se chceme bavit o nějaký budoucích energetických systémech v těch družstvech, jak to souvisí s ostatníma podmínkama bydlení, pak jaké ti lidi mají postoje ke všem těm věcem, co slýcháme vždycky v rádiu a tak dále, energetická transformace, klimatická změna, nové technologie a tak dále. Chtěli jsme jaksi identifikovat, jestli ty občané jsou různorodí nebo spíš sourodí, anebo jestli existují nějaké skupiny, se kterými ta práce ohledně nějaké změny může být nejefektivnější. A chtěli jsme právě jaksi možná najít nějaký zásadní rozdíly mezi těma skupinama. No a teď bude asi to, co vás zajímá nejvíce, tak to jsou ty výsledky.
No a prvně jsme zjistili, že přestože je Polsko co do počtu obyvatel tak zhruba 4násobně větší země než Česko, tak má zhruba o polovinu méně bytových družstev než než Česko, pardon. Ale zároveň těchto 3,5 tisíc bytových družstev vykrývá mnohem větší část toho trhu s bydlením. Z toho vyplývá jasný výsledek, že česká bytová družstva jsou malá anebo mikro. Jako mikro my považujeme bytová družstva v měřítku jednoho domu nebo jednoho vchodu. Vyplývá to z toho, že v mnoha případech, neříkáme, že ve všech, ale v mnoha případech to družstevní bydlení nebo ta právní podoba družstva není českými majiteli nemovitostí vnímána jako nějaká konečná stanice, že to tak prostě zůstane a budeme v tom družstvu navždy, ale je to nějaká přechodová prostě privatizační forma. A že ta konečná stanice je v mnohem větším měřítku než v Polsku vnímaná jako prostě podoba SVJ. Tady máme takovou zajímavou mapu, kde vidíme velikost těch bytových družstev a jak jsou takhle rozesetí v obou dvou těch zemích. No a přesně jakoby ta mapa znázorňuje to, co jsem řekl předtím, a ještě doplním o jednu věc, že v Polsku existují docela úspěšně a přetrvalý bytový družstva i mimo města. Takže, což je jako zajímavá situace, protože historicky vzato mnohem menší část polohy Polska byla pokryta kolektivizací, že byly tam jakoby soukromí zemědělský podniky. Ty JZDčka, které tam vznikly, se většinou rozpadly během systémové transformace, nicméně bytová družstva zůstala, zatímco v Česku to bylo naopak. Jo, pak právě, když se podíváme na tu postsocialistickost, která působila mnohdy provokativně, tak vidíme, že větší část toho bytového fondu v Polsku byla postavena před rokem 89. A co se týče dalších parametrů, je zajímavé, že větší část, 80% versus 64%, v Polsku jsou napojení na centrální topení. Takže dá se říct, že taková ta vlna odpojování se od centrálních systémů vytápění v České republice, přecházení na plyn nebo ještě dřív na nějaký vytápěcí oleje, nebo jak se tomu říká, v rámci jednotlivých budov a takhle byla silnější než v Polsku, což samozřejmě působí potom jako obousečná zbraň v případě nějakých silnějších výkyvů těch cen těch energetických komodit na globálních trzích. No ale zase na druhou stranu, tím, že větší část těch bytů v družstvech v Polsku zůstala na centrálním vytápění, tak jsou závislí na uhlí, který, no už teď se to mění, ale doteď to byla dominantní komodita v Polsku. Jo, zajímavá je věc, že Poláci cenu svých bytů v družstvech odhadují na vyšší úroveň než v Česku, což naprosto neodpovídá realitě, ale prostě možná je to nějaký indikátor, samozřejmě chtělo by to nějaký hlubší výzkum, proč se to tak děje, možná je to nějaký indikátor toho, že družstevní bydlení nebo bydlení v rámci družstva má pro Poláky prostě nějakou vyšší symbolickou hodnotu. No a pak to už je zase dílo našich partnerů z Polska, kteří dlouhodobě zkoumají jev takzvané energetické chudoby. Opravdu ten Institut pro strukturální výzkum v Polsku je fakt na evropské špičce, co se týče zkoumání energetické chudoby. Tak jsme zkoumali, jaký problémy jsou v těch bytových družstev nejpálčivější z hlediska energetiky pro ty lidi. A vyšlo nám z toho, že nejhorší je to, že se ty byty prostě přehřívají v létě a není tam chlazení. Takže to, s čím se potýkáme a co jako často čteme v médiích, že lidi nemají prostě peníze na to, aby uhradili topení a mají zimu v zimě doma a takhle, tak to je realita spíš jiný části bytového fondu obou zemí, než to, co vykrývají družstva. To je vlastně to samé ve víc detailů. Jo, ještě abych řekl ten ukazatel 2M, tak to je vlastně
takový jakoby kompozitní ukazatel, který ukazuje, jak je to těžký pro daného člověka s daným příjmem utáhnout veškerý výdaje za bydlení, včetně těch energií. Ale stejně se zjistilo, že to není až takový problém. Potom vidíme, jak ta energetická transformace probíhala a co je jakoby důležitý říct, je, že v obou zemích probíhala v bytových družstvech a i v jiných formách bytové výstavby spíš po stránce úspor, spíš po stránce nějakých stavebních zásahů, vylepšování energetické účinnosti těchto budov. A je to samozřejmě tažený nějakýma impulzama vyplývajícíma z celostátních politik a z dotačních programů. A v České republice samozřejmě nejvíc v popředí tady jsou programy nejdřív Panel a pak Zelená úsporám. No a zase máme takový jakoby možná významný rozdíl, že třeba v Polsku tato politika nějakého podporování družstev, co se týče zvyšování energetické účinnosti budov, je spíše na regionální úrovni. Takže prostě kraje mají nějaké prostředky, dokonce něco jako Státní fond životního prostředí v Polsku je rozdělení do takové jako krajský nesourodý struktury a on administruje ty fondy, které pak směřují do těchto intervencí za účelem vylepšování hospodaření s energiemi v bytových domech. A vidíme tady takové jakoby dva významné regiony. Jeden je prostě ten sever, kde to šlo hodně z těch regionálních fondů a pak vidíme Slezsko, Horní Slezsko, vlastně na druhé straně hranice za Ostravou, kde to šlo hodně ze státních peněz a to souvisí právě s tou jakoby hospodářskou strukturou, že spousta družstev v tom Slezsku byla vázaná na průmysl, na ocelářství, na hornictví a prostě to byly státní podniky a ten bytový fond se za státní peníze opravoval, aby se pak mohl nějak privatizovat. V České republice vidíme, že je to do jisté míry podobný, zvláště co se týče těch regionů zatížených hornictvím. Nicméně, co tak jsme zkoumali ty dotační zdroje, byť to bylo v České republice docela složitý dohledat zpětně, tak to vypadá, že většina těch intervencí byla financovaných z původně evropských zdrojů. No a tady je zase potvrzení toho, co jsem říkal. Vidíme, že vlastně ten podíl bytového fondu, který prošel modernizací a opravdu jsme vybírali ty dotační tituly, které směřovaly na vylepšení hospodaření s energiemi, takže prostě nějaké zateplování, výměna oken, nový balkony, zateplování obvodových stěn, izolace střech a tak dále. Takže je to v obou zemích velmi podobný u družstev, ale vidíme, že to vůbec se neodráží v tom, že by to mělo ten krok dál v podobě investic do vlastních zdrojů energie nebo obnovitelných zdrojů energie, decentrálních zdrojů energie. Byť vidíme, že v Polsku trochu víc, ale je to opravdu nevýznamný rozdíl, je tam trochu víc těch fotovoltaik na bytových družstev. Je to spojení s tím, že tady byl ten první solární boom, který si vypracoval nějaký černý PR kvůli prostě solárním baronům a nějakým průšvihům, pak zase nebylo nic a pak zase ty další programy podporující fotovoltaiku spíš směřovaly do sektoru rodinných domů. V Polsku to nemělo takovej výkyv, naopak ta podpora narůstala a teď je docela masivní a zajímavý je, že na začátku toho projektu, takže před 3 roky jsme se vydali do Vratislavy, staré české město, dneska v Polsku, že jo? A podívali jsme se tam na toho času největší polskou solární elektrárnu, která byla právě provozována bytovým družstvem. A to byla velmi zajímavá exkurze, kromě toho, že jsme lezli po panelácích a po střechách, tak jsme tam měli docela dlouhý sezení s vedením toho družstva, který nám odvyprávělo celý ten příběh a myslím si, že opravdu to, že dosáhli toho, že v zemí měřítka Polska měli největší solární elektrárnu, je něco,
na co můžou být pyšní, byť už jsem pak moc nesledoval další vývoj, ale chtěli to ještě zvyšovat. Jo, tady máme nějaký takový prostě příkladový investice. To je prostě maloměsto, který ani nevím, kde přesně je v Polsku. Máme tady fotovoltaickou fasádu a je to příklad toho hybridního financování. Jednak je tam ten regionální program v rámci kohezního fondu EU a jednak je tam půjčka z toho krajského fondu pro životní prostředí. No a pak jsme se koukali na ti lidi, protože ty nás zajímají nejvíc. A byli jsme schopni identifikovat takových jakoby 5 ilustrativních lomeno-modelových typů postojů v rámci bytových družstev. První jsme pojmenovali jako kolektivní typ a takový kolektivista je vysoce angažovaný a komunitně orientovaný. To je takovej ten člověk, co se zajímá o to, co se děje v družstvu, chodí na ty schůze, komunikuje se sousedy a prostě žije to družstvo, dejme tomu. Pak máme nadšence. Nadšenec není zas až tolik komunitně orientovaný, není pro něj důležitý až tolik v první řadě to družstvo, ale spíš nějaký technologické novinky, technologické změny, rychle to adaptuje, chce být na špici. To je takový ten člověk, co si vždycky koupí jako první v tom vchodě ten nejmodernější telefon a to je takový ten člověk, který si prostě přečte někde, že někde vzniklo nějaké družstvo, které je energeticky nezávislý díky nějaké nové technologii a chce to mít u sebe doma. Pak máme typ uvědomělý, v našich geografických křížkách často pojmenováván ekofašista. Je to takový člověk, který prostě se řídí tou etickou stránkou věcí, snaží se prostě ve svých spotřebitelských volbách být co nejméně škodlivý pro planetu, i když by to stalo třeba více peněz, anebo více nějaký pozorností. Pak máme patriota, čímž myslíme lokálního patriota, to je takový ten člověk, pro kterého to družstvo a to sídliště je fakt důležitý. A vlastně je tam důležitý ten pocit sounáležitosti a nějaká prostě citová vazba k tomu místu, kde bydlí. Čili vlastně při rozhodování ten člověk nekouká na to, jestli daná technologie je zelená nebo černá, a nebo nekouká na to, jestli ta komunita to chce nebo ne, ale snaží se volit to, co je dobré pro to sídliště. No a pak je tam osoba neutrální a osoba neutrální prostě neutrální. No a teď vidíme rozložení těch typů v družstvech v Polsku a v Česku. Takže vidíme, že Česko je silnější, co se týče kolektivních typů a lokálních patriotů, ale ještě jsme vlastně nedopsali ty články, které chceme z toho výzkumu udělat, abychom dokázali říct, jestli je to špatně nebo dobře. Ale já si spíš myslím, že to je dobře a minimálně je to nějaká informace, jakou cestou se dá prostě tyhle věci, které vyžadují participaci a zapojení občanů realizovat. Čili zdá se, že v Česku tu základnu ty změny by mohly představovat kolektivní a patriotický typy. Patriotický v tom sídlištním slova smyslu. No a teď budu muset hrozně zrychlit. Nicméně tyto údaje jsou dostupné na internetech, takže si to můžete pak dočíst. Vidíme, že prostě, když srovnáte SVJčka a bytový družstva, tak to moc nedělá rozdíl. Prostě ten mentál lidí v bytových domech je podobný, bez ohledu na to, jestli jsou v SVJ nebo v družstvech. Což je takový zklamání, protože my jsme chtěli dokázat, že je to v družstvech jinak a o tom napsat ty články a mít hotovo a teď musíme přemýšlet, co s tím dál teda. Prostě život vědců. Tady vidíme, že se to lehce liší
mezi bytovýma družstvama a SVJčkama v Česku, ale opravdu dělali jsme neuvěřitelný statistický psíkusy, aby jsme dokázali, že ten rozdíl je signifikantní, ale nepodařilo se to. Takže ty rozdíly nejsou signifikantní. A pak jsme ještě se snažili vytřídit nějaký typy obyvatel ohledně participace na tom dění družstva a ohledně těch ekologicko-energeticko-technologických otázek. A zjistili jsme, že prostě srovnávali jsme český, polský, SVJčka, bytový družstva a jediná entita, kde se to liší, jsou prostě polský bytový družstva, kde je méně členů, kteří jsou jaksi niterně aktivní a chtějí se podílet na tom vývoji družstva. A to zase můžeme se tázat proč, a když dostaneme na to nějakou dotaci, tak se tázat budeme. Jo. Co je zajímavý, je rozdíl mezi tím, jestli lidi důvěřují vedení družstva a jestli cítí, že mají vliv na to, co se v tom družstvu děje. A oboje je v Česku na vyšší úrovni. To znamená, že asi vy jste tady zástupci vedení těch družstev, tak můžete být rádi, že kdybyste dělali tu práci v Polsku, tak by vám lidi důvěřovali méně než v Česku. A zároveň ty lidi tady cítí, že mají na vývoj toho družstva větší vliv. Což já si myslím, že vyplývá z toho, prostě, že ten vztah obyvatel vedení je prostě nějak kvalitnější. Jo, věkový kategorie, to je jako, už jako čistá statistika. No a vidíme, že v obou zemích, třeba když chcete zkoumat nějaké přetížení náklady na bydlení, tak ty družstva vychází lépe než ostatní formy bydlení. Čili obyvatelé družstev nejsou tolik zatížení, to bydlení vztaženo k příjmům není tak drahý, jak něco jiný. Pak jako když vemete nějaký přístup k energiím, nějaký ohrožení energetickou chudobou, tak vidíte, že obyvatelé družstev v obou zemích tím trpí méně. Takže to, co my jsme se bavili třeba v těch rozhovorech, že lidi prostě, přestože v médiích a byla tady vlna nějaké energetické krize související s ruskou válkou na Ukrajině, tak ty lidi v těch bytových družstvech to prostě nepocítili tolik jako mimo bytová družstva. Nicméně dále se dá říct, že v bytových družstvech jaksi prostě statisticky vzato bydlí lidí s nižšími příjmy, ale to vlastně zní jakoby negativně, ale je to pozitivní zpráva, že i ti lidi s nižšími příjmy, díky tomu, že žijou v těch družstvech, jsou jakoby lépe zajištěni energeticky a nejsou tolik přetížení těma náklady na bydlení. Čili vlastně z toho příjmu, jakoby z toho nižšího příjmu menší část jim odpadne na zajištění toho prostě podstatna v podobě střechy nad hlavou a jakž takž vytopené místnosti pro přespávání. No a pak je ten rozdíl o tom vlivu a o tom pocitu vlivu. Nevím, myslím si, že asi teď bychom to mohli jakoby utnout. Jo, možná je důležitý to, že my jsme spíš zaměření na kvalitativní výzkum, takže mnohem raději děláme rozhovory, než nějaké statistiky a tak dále. A opravdu bylo pro nás velmi zajímavou zkušeností dostat se mezi ty družstevníky, jak členy vedení družstev, tak normální obyvatele a poslechnout si ty jejich názory. Pardon. No a takhle bych to prostě nechal být. Myslím si, že velmi jednoduše dohledáte celou zprávu, je tam ještě mnohem víc nějakých statistických údajů a tak. A nechal bych prostor pro případní dotazy. Jestli já se můžu zeptat, tam mám mikrofon, tak vás překřičím. Jestli se můžete vrátit na ten původní, na ten předchozí slide s těma počtama těch bytů, tam bylo, že v Čechách je 0,4 milionu družstevních bytů, což je teda 140 000, ale to je číslo, které vychází ze statického šetření ČSU v těch 10 letech, to číslo tam je uvedeno. My v rámci svazu máme přes 600 000 bytů
a něco pod 300 000 družstevních ještě. Čili tady to číslo oficiální v té statistice je prostě špatně, protože podle mě ty lidé, ti uživatelé těch bytů, když vyplňují ty dotazníky, kde zaškrtávají, v jakém bytě bydlíte, no to je náš byt. Jo, takže tady to číslo se nedá brát jako vážně, protože jenom kdybychom, to tady sedíte, tak bychom napočítali víc jak 100 000 prostě družstevních bytů, který máte ve správě, a to jsme jenom v segmentu 600 000 spravovaných bytů, u vás bude to samý. Takže tady to číslo já samozřejmě chápu, proč tam je, protože to oficiální údaj, který je v těch statistických jako šetřeních, ale je s velikánským otazníkem. To je jenom a dotaz mám, v tom Polsku je těch družstevních bytů mnohem víc než u nás, samozřejmě absolutně i procentuálně. U nás to z toho důvodu, že v roce 1994 přišel zákon o povinném převodu bytů do vlastnictví těch družstevních při splnění nějakých podmínek. To v Polsku nebylo tady to? Tam se nepřeváděly ty byty vlastnictví? Myslím si, že ne. Že nebylo nic tak jakoby, žádná jakoby odzhora řízená iniciativa předělávání družstev na SVJčka nebyla. Protože my, kdybychom teda vlastně se vrátili, kdybychom neměli tady ten impuls v tom roce 1994, tak budeme na těch 15-20% taky toho podílu těch družstevních. A teď teda, to je vztaženo ke všem bytům, nejenom k bytům v bytových domech, ale ke všem mikrodinným, těch 15 a 3%. Já si myslím, že jo, že ano, je to prostě vztažený ke všem bytům v dané zemi. Tak pokud už není nějaký další dotaz, já teda musím říct, že vždycky mám radost, že tady někdo z prezentujících řekne, že ho zklamalo, že jsme zůstali takový jako, že jsem čekal větší rozdíly a oni nejsou. Ono je to opravdu v těch bytových korporacích hodně podobné. Sám jsem přemýšlel, teda kdybych zařazoval klienty do těch jednotlivých kategorií, která by převážila. Musím přiznat, že jsem se trochu zamyslel nad tím, jak se to definovali, ty jednotlivé kategorie. Nicméně asi je důležitý vhled do té polské reality, protože zrovna s polskými družstvy asi do budoucna budeme více spojování v tom středoevropském prostoru a případném čerpání nějakých státních podpor a podobných věcí, takže možná tudy vede cesta, takže se nám přišlo rozumné zařadit takovouhle prezentaci vlastně i na letošní fórum, takže moc děkuji, že za jste pozornost. dorazil. Tak, děkujeme, to byl Vojtěch Pelch, pardon.